Vítejte na utajované základně. Podíváme se na MSX Server, MSX Virtualizer. A když už je tak o tom řeč, znáte tenhle úžasný čtyřbitový? Nechcete poznat. Tak zpátky k tomu MSX Server. Je to hardware trošku dražší, jako kdyby cílovou skupinou měl být dubajský šejk. Ovšem za tu cenu máte docela pěknou kvalitu. Můžete si vybrat z několika různých cvakacích nebo necvakacích klávesnic, tahle zrovna je ta hodně cvakací. Máte tu 4 sloty, které jsou vypínatelné a za chodu můžete prohazovat kartridže. Úžasná mašina, trochu ve stylu chytré horákyně, má spojovat výhody emulátoru a výhody opravdového hardwaru. Založené je to na nějakém Raspberry Pi 3B+, a samozřejmě nechybí deska s těmi úžasnými MSX hardwarovými rozšířeními a konektory. Emulovat v podstatě můžete jakýkoliv existující MSX počítač a dokonce i něco neexistujícího. Takže na tom naemulujete v pohodě tohle. Ale i tohle. Samozřejmě tohle. A nebo tohle. No a ovšem se na tom dá emulovat i tohle. Klávesnice vychází z PCčkové. Je upravená tak, aby odpovídala MSX klávesnici. S trochu větším počtem funkčních kláves. Vypínací tlačítka jsou jako na Sharpu X1. Dvě. Přepínač a tlačítko. Tlačítko reset slouží k resetování, ale je softwarové. Pokud se systém nějak zasekne, je potřeba potom resetovat klasicky stiskem Ctrl Alt Del. Tlačítko pauzy je hardwarová pauza stejně jako na jiných skutečných MSX a tlačítko pro vypínání napájení pro sloty už známe. MSX Server na sobě obsahuje z boku dva klasické konektory pro joysticky a vzadu pak najdeme napájecí konektor, sběrnici Raspberry GPIO vyvedené takhle na konektor, samozřejmě USB pro připojení myši nebo USB joysticku, tady záznamové zařízení SD karta, lze připojit Raspberry Pi podporovaný externí displej anebo monitor přes HDMI. Tady máme internet, videovýstup, analogový zvukový výstup, kazeťák, včetně dálkového ovládání a USB port, který umožňuje použít MSX Server jako externí klávesnici k jinému počítači. Přece jenom, když už jste si zaplatili za tu kvalitní klávesnici cvakací, je škoda to využít ještě někde jinde, než jenom pro tu emulaci MSX. MSX Server umožňuje výstup buď na videomonitor přes kompozitní videosignál, anebo přes HDMI. Souběžné provozování obou displejů bohužel možné není. Zkusil jsem MSX Server používat jako klasické MSX bez použití USB myši a na videomonitoru. Jde to prostředí na to více méně je připraveno, ale přece jenom některé věci bez myši neuděláte. Jednou z největších výhod emulátorů je ladění. Procesor je emulovaný, takže se jdou kamkoliv vkládat breakpointy. Během běhu toho emulovaného programu jde editovat jeho zdroják, dělat psí kusy pro vývojáře. Ideální nástroj. Na vývoji tady máme hexadecimální editor,
A prostředí Gamesaurus. MSX Server je taky vlastně jediné MSX, které má databázi her s internetovým obchodem. A stažené hry se dají rovnou spustit. Důvodem, proč MSX Server potřebuje přístup k internetu, je to, že stahuje ROMky, které kvůli autorským právům nemá defaultně nainstalované. Ke každé nové konfiguraci si stáhne příslušnou ROMku. Sloty pro kartridže obsahují všechny potřebné signály, včetně těch veselých napájení, jako je 12 V. Tady svítí tři kontrolky, každá pro jedno z těchto napětí. Do slotů jde i zvukový vývod. MSX Server může přehrávat buď přes HDMI zvuk, ten emulovaný, a jedno, jestli mluvíte OPL4 nebo AY. A nebo máte analogový zvukový výstup, do kterého jde všechno. Jak ten zvuk z emulátoru, tak zvuk z hudebních fyzických kartridží. Na to, abychom mohli kartridž připojit, musíme samozřejmě zabránit jejímu zničení. Vypneme napájení. Vypnulo se napájení jenom pro sloty. Kartridž můžeme bezpečně vložit. A po zapnutí napájení pro sloty se nám kartridž připojila, systém ji detekoval a můžeme si ji zkusit spustit. Server není tvořené jednou aplikací, ale provázaným systémem utilit. Jednou z utilit je VRDOS, což je cosi jako MSX-DOS, ale umožňuje manipulovat se soubory, které jsou na microSD kartě. VR Basic opět vychází z MSX Basicu. Je to samostatná aplikace. Pokud přecházíte mezi VRDOSem a VR Basicem, přeskakujete vlastně z jedné aplikace do druhé. No a VR Basic má opět příkazy specifické pro MSX Server. Další takovou aplikací je Player, který právě umožňuje v emulátoru spouštění programů, diskových imidžů nebo imidžů kartridží. Jak jste si asi všimli, teď je MSX Server připojené ne přes HDMI, ale přes kompozitní videosignál, protože přijde mi, že ten obraz je ku podivu nějaký snad i lepší. Teď jsme ve VRDOSu. Fungují standardní příkazy. A teď spouštíme tu druhou aplikaci, VR Basic. Teď jsme v něm. Tváří se to jako standardně MSXO, ale není to standardně MSX. Běží to na Raspberry Pi. A i zde můžeme přeskakovat mezi aplikacemi. A jsme opět ve VRDOSu. Třetí aplikací je Player, ten spouštěč, kdy si nastavíte, jaké MSX chcete, jaké budou vložené kartridže. Teď tedy v jednom z fyzických slotů máme vloženou skutečnou kartridž se hrou. Do slotu 1 jsme umístili grafickou kartu s videočipem V9990 emulovanou, takže fyzickou připojovat nepotřebujeme. A v druhém slotu máme připojenou
Moonsound Cartus OPL4 zvukovým čipem. Tím jsme využili 3 ze 4 slotů MSX Server na skutečném MSX, které obvykle mívá jenom 2 fyzické sloty, by bylo samozřejmě potřeba, pokud chceme jeden využít pro cartridge s hrou, pro ty zbylé dvě cartridge použít nějakou rozdvojku. Se 4 sloty k dispozici používání rozdvojek na MSX Server odpadá. Když už se dá softwarově definovat naprosto cokoliv, tak se tady dá spouštět i jiný systém než MSX, ale proč bychom to dělali? Dalším zvláštním režimem MSX Server je přímo MSX Server, tedy MSX hry z cartridge nebo z diskových imidží, běhají jakoby na MSX, ale s využitím plných zvukových a grafických možností toho Raspberry Pi. Čili procesor se tváří jako velmi rychlá Z80 a má k dispozici plnou grafiku Raspberry Pi. MSX VR hry využívají prakticky naplno potenciál Raspberry Pi. Prodávají se dost často na cartridgech, dokonce existují cartridge s obojetnou verzí hry. Když ji spustíte na běžném MSX 2 nebo MSX 2 Plus, spustíte příslušnou verzi hry. Pokud ji spustíte na MSX Server, můžete si vybrat, že vám poběží opravdu MSX Server verze s tou plně nadupanou grafikou a super hudbou. Taková malá ukázka, ne moc barev, skoro to vypadá jako na obyčejném MSX. Není to špičková ukázka těch MSX Server her, ale aspoň něco, abyste si udělali představu. Je slyšet, jak nám cvaká ta cvakací klávesnice. Zvláštní vlastností MSX Server je jeho velká závislost na internetu. Chceme spustit vloženou cartridge. Ano. A počítač nám oznámí, že není k dispozici internet a tudíž nemohl vytvořit virtuální stroj. Teď tedy spouštíme reálnou cartridge s hrou a necháme si emulovat OPL4 zvukový výstup a grafiku s čipem V9990. Ještě jednou předvádím. Vypnu napájení slotu, abych bezpečně vložil cartridge. Zapnu napájení slotu. Počítač zdetekuje cartridge a já ji spustím. Detekoval, která cartridge to je. Intro i hra jsou stejné jako na MSX Turbo R, protože teď zrovna Turbo R emulujeme.